Zdeněk Jánoš, Petr Kouba, Radek Černý, Radek Sňozík, Zdeněk Zlámal a Ondřej Kolář. To jsou golmani, kteří skórovali v české nejvyšší soutěži. Jaký je to pocit v této vybrané společnosti být? Tak samozřejmě je to příjemný pocit. Radek Černý už mi říkal, jediný, co mi chybí, tak abych ho dorovnal, tak je gól. Tak dneska se to podařilo. Vím, že to asi není nejlepší pro Příbram, nevypadá to nejlíp, ale byli jsme domluveni, když bude penalta na závěr zápasu a rozhodčí mi řekl, že kopnu penaltu, bude závěr, tak jsem do toho šel. Trenér Trpišovský říkal, že to byl váš sen. Je to pravda? Je to pravda, už jsme se bavili minulou sezónu, že kdyby taková situace se naskytla, tak že na to půjdu, nic takového nepřišlo. Teď to bylo v druhém kole, tak jsem na to šel a věřil jsem si. Byl jste rozhodnut, kam umístíte střelu předem? Ne, čekal jsem na pohyb golmana a golman udělal pohyb na jednu stranu, tak já to na druhou. Takže jste ho neměl nastudovaného? Vůbec ne, čekal jsem na jeho pohyb a dal jsem na druhou stranu. Kolik vás to bude stát, protože gól brankáře, to se jen tak nevidí. Tak asi moc, vůbec nevím, už kluci se dělali srandu, že mi to bude stát moc, tak uvidíme, jakou částku mi vyměří a samozřejmě já to s radostí dám.